Z jakého rodu Cezar pocházel? Vidíme, kdy se narodil v roce 653 před od založení města, z římského patricijského rodu Juliů. Z rodu Juliů, který byl historicky významný, řekněme, protože odvozoval svůj původ od Júla, což je syn Enea, který uprchl z Troje. A jehož potomci poté založili Řím po mnoha staletích, Romulus a Remus. A jehož s tím, že byli přesunuti do Říma z Alby Longi, to teď nebudu detailně popisovat, to se týká starších římských dějin. Ale nebyli nejvýznamnější. Neměli v rodině moc mnoho konzulů nebo vyšších úředníků. I protože někteří zemřeli příliš brzy, třeba Cezarův otec. Nicméně, jelikož jejich předkem byl Enea, z toho vidíme vpravo, levou ruku má opřenou o Askánia, tedy svého syna Jula. Nicméně Eneovým otcem byl Anchises a Eneovou matkou byla samotná Venuše, bohyně lásky. Takže odvozovali svůj původ od bohu, což bude hrát roli i v jeho sebereprezentaci. Tady vidíte minci jeho strýce Sixta, Sexta Julia Cezara, který nechal razit minci jakožto konzul, to je ten strýc, nikoliv přímé linii. A na druhé straně máme Amora a na jejich verzích máme i Venuši, čili se reprezentovali jako splozenci bohu. Už ta rodina to pak bude mít, jak říkal, význam. O Cezarově vládí nevíme skoro nic, protože se nám nedochovaly zprávy. A to, co se nám dochovalo, třeba u Tacita z druhého století našeho letopočtu, je v podstatě mýtus. Je to představa ideální výchovy římského panovníka, vojevůdce, velkého Římana. Jo, o ženě, která se stará o své dítě, která je ukázkou všech ctností a čistoty, protože ideálem římské ženy bylo casta fuit, domi fuit, sedit lanam fecit, čili byla casta fuit, čili byla věrná, seděla doma a pletla, čili dělala domácí práce. Že zde působí jeho matka Aurelia, která je z velice starobylého rodu, římského, které dalo Římu několik konzulů, je dohromady s Cornelí, což je vzor, jak bych to řekl, ctnostné matky, to je matka obou bratří Gracchů, a je také vnímána naroveň s Augustovou matkou, čili s matkou Julia Octaviana Augusta, prvního císaře, adoptivního syna Cezarova. Tedy vychovávají v tom, co by pro Římany důležité, a to je vojenství, právo anebo řečnictví. Cezar bude vynikat ve vojenství i v řečnictví. Samozřejmě bude obeznámen i s právem. Tak, předpoklady k Cezarově kariéře. Jak se vlastně vyšplhal až na vrchol té kariéry? Nejprve byl designovaný Flamen Dialis, což je Jovův, či kněz nejvyššího římského boha, kterým je Jupiter. Ale Sulla, který se mezi tím dostal k moci, jakožto diktátor, mu tuto možnost odňal. Možná to pro Cezara bylo dobře. Nicméně jakožto pro příslušníka rodu, jehož otec už ani není naživu, a rodu, který nebyl příliš významný, toto byl první krok, řekněme, důležitý. Za manželku měl dceru Lucia Cornelia Cinny, což byl Mariův spolubojovník a konzul, nepřítel Sully, který bude i zabit. A Sulla Cezarovi tehdy 17-letému, 17 tedy se stalo vlastně hlavou rodiny, takže 20-letému, nařídí, aby se Cornélie vzdal a rozvedl se s ním, jelikož je dcerou nepřítele státu, který byl odsouzen k zapomnění. Nebyl jediný, po kterém to Sulla chtěl. Chtěl to i po Gneovi Pompejovi, což byl jeho vojevůdce, jeho nejoddanější vojevůdce, který vede vojsko, aniž by zastával jakýkoliv římský úřad, což do té doby bylo také neslýchané. A Pompejus ho poslechne, rozvede se se svou manželkou a vezme si ženu do té doby někoho jiného, která se musela rozvést se svým prvním manželem, ačkoliv je těhotná. Nicméně Cezar odmítne, jako jeden z mála.
se rozvést s Cornelií, kterou zřejmě opravdu miloval. A co mu tedy hrozí? Hrozí mu právě to, že bude zařazen na seznamy, které byly veřejně sepisované, proskripcí, což znamená ztrátu hrdla i majetku ve prospěch státu, ve prospěch surových přívrženců. A proto se Cezar raději skrývá, vyrazí až do Malé Asie a v Římě se za něj mezi tím přimlouvají jeho příbuzní, jeho matka Aurélie, jak jsem řekl, významného rodu, vestálky se za něj přimlouvají, což jsou významné ženy v Římě, které udržují oheň, který symbolizuje věčnost Říma. A Sulla nakonec vyhoví. Možná i proto, že Cezar je mladý a není pro něj tak nebezpečný, i když formálně je jakožto manžel Cornélie hlavou strany Populár, která ale tehdy byla z velké části vyvražděna za Sully nebo zbavena moci. Někteří ho prý varovali, což je možná opět mýtus, že v Cezarovi je několik Máriů, že tedy bude ještě mocnější než Marius a ještě schopnější. Následně získá od Sully odpuštění a vydává se na východ. Na východ. Čili do Asie, aby si tam získal své první vojenské ostruhy. Zatím Cezar nezastával žádný úřad, vlastně není, dalo by se říct, nikým z hlediska kariéry. A odchází tam tedy v roce 81 k Markovi Minuciovi Termovi, který tam tedy sloužil jako prokonzul, říkal poté, co zastával konzulát, a bojuje tam tedy proti Mitridatovi v roce 75-74. Seznámí se tam také s Nikomedem IV., králem Bitínie, od kterého měl přesvědčit, aby Římanům poskytl loďstvo. Z této doby pocházejí zkazky, že snad s Nikomedem IV. I navázal milenecký vztah. Nicméně o tom nemáme žádné jiné důvěryhodné zprávy a jsou vytvářeny jeho nepřáteli. V Římě homosexualita byla poměrně běžná, nebo bisexualita, co však bylo bráno za naprosto, nevhodné pro představitele vysoké římské vrstvy, bylo, pokud byl dotyčný v takovém vztahu pasivním účastníkem, abych tak řekl. A právě tyto pověsti o něm byly v Římě rozšiřovány a hrály nějakou roli v mocenském souboji. Takže jak vidíte, římský mocenský souboj se neštítil i čehokoliv, dalo by se říct, prakticky. Samozřejmě nevíme, zda to byla nebo nebyla pravda. O Římanu se říkalo, že mu neodolala žádná římská žena, ale ani žádný římský muž. Že si můžeme myslet lecos. Já si vypnu něco, co mi tady ruší. Tak, vytváří image svého rodu.